A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa a máme tady nový update do Pet Simulatoru, takže se jdem na to podívat, je to asi vánoční typu, vůbec nevím, nekoukala jsem se, ale dostala jsem se sem, spíše takhle, koupila jsem si teleport, abych se tam mohla dostat rychleji, protože se mi nechtělo chodit. No, jo, jsem líná, jo. A naším úkolem je tady. Ježiš, to bude trvat takovou dobu, tak to ti tam pošlu, kamarády, počkej, jdi pryč. Tady je úkolem sbírat třetí, jak to vezmeme, peníze zase, třetí, teďka tady máme nějaký sněhový bločky, řekněme. Budeme sbírat a musíme se zase dostat dál, takže zase tady máme ještě různý dveře, aby jsme se dostali dál. Takže dnešním úkolem je se dostat přes tyto první. Můžete si říct, mám spoustu nových petů, ano, hrála jsem hodně, teda předtím už 2 měsíce tak nehraju, ale hrála jsem hodně, takže jo, tady si to trochu rozklikám, abych už jenom mluvila a oni mi sbírali, abych se tady s tím nemusela zaobírat. Třeba tohle, tohle, tohle. No, ano, že to si říct, mám nové sluchátka, dostala jsem k Vánocům. A jsou moc hezký. Nebo takhle, jsou modrý. A jo, máme tady i nový pety, tak na ty se určitě koukneme, ale nejdřív chci nějaký money, když to tak řeknu, aby jsme si mohli na ně kouknout a koupit třeba. Je, ne, vy si to z tohle seberte. Ještě tam. No, jdem se podívat, jo, tady je ten portál, jasně, tak asi byl na začátku. Jdem se podívat tady na nové, za 165, za 90... Za 15 milionů a za 8 miliard. O, to vypadá luxusně. To vypadá hustě. A uvidíme, co dosáhneme. Teda mohly by tady trochu víc padat. A co je tohle? Jo, tak to chci. Proč to nezbírám? Proč to nezbírám? No, hezky si to sbírejte. No, určitě bych chtěla tohle bílý vajíčko za těch 15 milionů. Ano, milionů, ne ty miliardy, ale ty miliony. A to bych chtěla taky, protože si mi fakt líbí. Sakra, to bude dlouho takhle trvat, no tak na to kašlu. Já chci takhle, sbírej, sbírej. Bude to asi rychlejší takhle, než tam to sbírat, protože tolik času nemám. Já tady jsem asi něco rozdělala. Hezky rozsrcáme po celým areálu. A sbírejte. Dobrý. Je to už je rychlý. To je rychlejší už. Šmara, nestíhám. Ježíš, proč se tak rychle vrací ke mně? No, konečně tohle větší chci. Nebo... Vlastně já se tam už můžu dostat. Nevadí, jak se tam nedostat. A zase mi nedošlo, že už mám tolik. No, nevadí, tak se tam jdem dostat, že jo, jasně, chci to koupit, no jasně. A? O, tady jsou červeno-zelený. O, tam je vločka, vidíte tu vločku? Ne, tady vidíte. Vidíte tu vločku? To je hustý. No. O. Jdeme, sbíráme. No jinak, máme po Vánocích. Za chvilku je Silvestr. Podělím se, co jsem dostala k Vánocům, že abych tady mohla jako trochu zamluvit tichou domácnost, když to tak řeknu blbě. Dostala jsem sluchátka, ty jsou fakt boží, ale dostala jsem i dokonce mikrofon. A je taky boží. Nebo takhle, ještě není postavený, ale je boží, teda zatím je v krabici takhle. Ha, malá penička, ježiš, to je roztomilá. Ne, já tam chci poslat tvý kamarády, ale... No, lepší, lepší. Pomůžeme, tady máme dva, jasný, za 4,5, tady je... Aha. Jo, tak tam se asi nedostanu teďka. To budu potřebovat lepší pety. Takže teďka hezky sbíráme na pety. Jo, to nám bude trvat hodně dlouho, co? Nevadí, tak to vezmeme všichni po všem. Ať to máme rychlé... No jasně, spolupracujte hezky. Super, teďka na bedínku.
Berínka už bude za chvilku, kousíček. Ale vypadá to hezky, tyjo, samý stromečky, sněží nám tady. Ty stromy vypadají fakt hustě. Takový, tohle mi trochu připomíná k perníčky, nevím proč. Ale vypadá to jak perníčkový svět. 16 milionů, oho, máme na toho peta. Chci toho peta. Takže vemte tohle. Teďka pojďte na tohle a já si jdu pro nového peta. Protože chci dostat novýho peta, jednoduše. Jezus, tady strašně pomalu. Fakt bych tam přidala nějaký upgrade na to, aby mohli rychle běhat, chápete mě? Protože jim to strašně trvá. Strašně trvá. Připadám se jak lenochod, tak chodím takhle pomalu. Fakt hrozný. No, já chci tohohle peta. Stopro, chci tohohle peta. Jo. S korunkou! Jezus! Roste milý. Tak běžte na tohle. Já si zatím vyměním nějaký... Jo, tohle nechci. Peta si vyměním. Ten je tady a já mám... Počkejte. Jo, ale počkat, tak tohle dám pod back, tohle dáme pryč a dáme tam, tohle tam dáme, jo, ideálka. Jo, jo, hala, já už mám zase 12, jo, a tohle, proč jste přestali tohle brát? To už jako tam není, jo. Nevím. Zkusíme vzít ještě jednoho. Nebo takhle, nazbíráme ještě na těch 15 milionů, aby jsme měli, aby jsme si koupili aspoň ještě jednoho. Protože chci ještě jednoho. Seber to a tamhle máte bedínku. Ne, vy tam nedošáhnete. Už tam došáhnete? Sakra, tam fakt musím dojít. Bože. Už tam došáhnete? O, už tam došáhnete, super. Hrozný. Doufám, že malinko, máme to zase těch 15 milionů. Už jenom trošku, tak tady. Takhle, takhle. Bedínko, spadni nám nějaká. Prosím, bedínku chci. Tohle vypadá strašně zajímavě, vypadá trochu jak kaktus. Zezadu jenom, ale. ještě kousek. Už má hned. Jdem si pro dalšího, že jo? No. Mi tam hezky dodělejte. Mám jich kolik? 3, 6, ještě 3 mi chybějí. Tak ty mi zatím ke mně dojdou, že jo? Tak takhle vezmeme po cestě. Tak nevezmeme po cestě. Tohle vezmeme po cestě. Tohle vezmeme po cestě. A třeba tohle vezmeme po cestě. Super. No, zatím je necháme dělat tohle. A já si jdu koupit dalšího peta, protože je to strašně hezký. No. 15 mega. No jasný, že chci. Co dostane tentokrát? Zajímavý. Zajímavý. A to si dáme, teď má taky 12. Takže tohle dáme pryč, jo, dáme si ty nejlepší prostě. No, krása. A vy jste asi u mě. Ale tohle je úplně škoda, že to trvá strašně dlouho, to je prostě jak ta bedna, úplně s promětím na houby, protože to trvá strašně dlouho a kdyby to chtěl, že čekat. Já teda ne. ne. Běž já chci bednu. Hele, běžte sem. Super. A teďka půjdete k bedínce. Ale teda moc to teda nepadá, upřímně. Mohlo by to padat jako rychleji. A tamhle ta lebka je fakt hustá. A tam se asi nedostanu nikdy, no. S tímhle tempem, že furt něco kupuju. Hrozný. A to, počkej, tak se aspoň na to juknem, jo, co tam je, protože mě to fakt zajímá. Počkejte.
Jo, tam jsou tyhle ty takový ty nožičky, sakra, jak se to jmenuje. Vůbec nevím. Ale je to prostě na způsob jako lízátka. A upřímně moc mi to nechutná. Lízátka moc nejím. No, že by to byla teda nějaká rychlost, to se nedá říct. Co tohle ten tady otravuje? Aha, asi se mnou dává fotku. Maky, mou fotku. Makoušku, jo. dobrý skinny chlapče. No, lidi, tak tohle chci, lidi, pardon, tohle, tam jdeš, tu chci, to bude trvat dlouho, ale chci. Marketka chce všechno. No, mohlo by to teda trvat rychleji, že jo, protože tady by člověk zase s tím usnul. Fakt příšerný. No jo, hoď si se mnou fotku. Ahoj, si bez, děkuji. Ahoj, Domčo. A vidíte, jak jim to dlouho trvá? Jde mi pomoct, ať se nenudíme. Protože tady bych fakt usnula hrozně. Budeme se podívat. Take out. Tak bych možná si mohla to odstranit pak. Tohle, tohle, tohle. Asi vše. Je. Tak ještě jednou. Tak, zbytečný. Nevím, jim pomoct hezky. Chci tuhle bednu, dobře. Ale fakt, ježiš, ty barvy se mi strašně líbí. Nevím, asi jsem uchylná na zelenou. Taky mimo jiné než na modrou, ale fakt jsou hezký. Je, ten chlapec mi okupuje moji bednu, jo? To je dost jako nespravedlivý. To byla moje bedna. Chlapče, nemám tě ráda. Nemám tě ráda. Už si žádnou fotku s tím neudělám. Protože stojí tak hodně. Tím tempem se tam nedostanu ani příští rok, jako na příští Vánoce. Jsme v jedné třetině. To je dost málo, jako. Špatný, špatný, špatný. No. Já ještě tady se beru tohle. Tohle, tohle, tohle taky. Jako sice bych si teoreticky mohla jít koupit dalšího peta, že jo? Ale to bych zase přišla o 15 milionů a to asi na co. Když láká mě to, protože to bych ještě vyměnila tohodle, tohodle, to bych mohla. To bych mohla, co? Myslím, že to vypadá dobře, jako dobrý nápad. A třeba by to šlo rychleji. To je otázka. 38. No, nevím. A jo, ne, jdu si to koupit, protože tam chci. Nebo takhle, chci je. Sice za chvilku bych fakt jako, no, na chvilku ne, ještě ty 60 milionů. Bych měla 1 miliardu. A tam je stovka, že? To bych se asi nezdala. Jdem si koupit peta, je to jednodušší. Tohle je úplně nemožný, to musí trvat tak celý den, možná, no. Teďka to je otázka, jestli by to trvalo jenom den. No jasný, chci. Co dostaneme teďka? To je hustý. No, jdu ještě jednou. Ještě jednou chci. Máme druhý, jo. A hned si je vyměníme. Hned si je vyměníme. Takže tohle nechci, tohle nechci a tohle chci a tohle chci. Pecka. Ale ty má ještě víc než tyhle ty dva. Hustý. Hustý, hustý. Bírejte.
No, máme krásný nový čtyři. Čtyři jsme si koupili, myslím, že jo. Čtyři krásné pety. Tady. Tamhle. Někde vidím rohy. A myslím si, že to asi bude stačit, protože jako sem se v životě nedostanu, to není ani možný prostě, takže já si myslím, že tady skončíme. Takže, naším účelem, dostali jsme se, nebo koukli jsme se na nový místo, vypadá fakt hezky. Mně se teda líbí ta lepka, že jo, ale tam ještě nejsme, bohužel, no. Ale, máme nové čtyři pety. Objevili jsme nové místo, kde to trvá zase pomalu příšerně, ale... Aspoň ty peníze tam jsou dobrý a rychlý, že jo? Nebo takhle. Hodně peněz, pomalu. Jsem na to kápla. Ale máme nový pety, takže si myslím, že bych asi tady skončila a uvidíme se si u dalšího videa, takže se mějte krásně a ahoj.